Krásný den všem, vítám vás na mém podcastu Tanec myšlenek. Dnes budeme mít epizodu na téma Jak se nezbláznit s mým okouzlujícím hostem Evičkou Karskou. Ahoj Evi. Ahoj Míšo. Jsem moc ráda, že se tady společně vidíme na mém podcastu a že se vidíme i někde jinde, než jenom na jogových podložkách, kde jsme se společně poznali. Takže bych tě i tímto chtěla trošičku představit našim posluchačům. Evička je vlastně taková zlatá duše, která se věnuje už několik let józe, přes dva roky, nebo vlastně rok. Přes rok seš trenérka jógy, přes dva roky studuješ management a marketing. Druhým rokem. A i tě baví taková jako kreativní, tvůrčí, nápaditá práce, kdy můžeš něco jako vytvářet, digitálně vytvářet. Máš ráda, nebo miluješ zvířátka, miluješ přírodu, jseš aktivistka a máš ráda všechno, co je spojený i s tím. Je to tak? Jo, nádherný úvod, děkuju. Vystihla jsem to. Je ještě něco, co bys ráda o sobě řekla? Něco jako vystihujícího? To je jakože spousta, protože já myslím, že jsem člověk, který vlastně je takový hodně, já bych řekla jako všude a zároveň trošku nikde, že vlastně mám hrozně moc různých zájmů, maličkostí, který mě mega baví, tak se tomu snažím jako věnovat, tak nějak to obejmout, ale vlastně se tak jako snažím hrát s tím, co je možný, co všechno dokážeš, co všechno můžeš vytvořit a v zájmu toho, aby se cítila co nejlíp ve svém těle a v tom životě, no, takže vlastně všechny možné aktivity, kde se můžeš jako vypít jako člověk a sáhnout se na nějaký třeba hlubší části tebe, který co prostě nádherný, jako tak, tak si prožít a vnímat prostě to každým douškem, takže no takže tak to jsem neřekla nic moc konkrétního ke mně, ale je to strašně super, hrozně hluboký myšlenky. A už vlastně pomalinku kroužíš. Přesně tak, tanec myšlenek, proto tady jsme. Už jako kroužíš hodně okolo toho tématu, který jsme si dneska vybrali. A to je to, jak se nezbláznit. To je oblíbený téma. Jak se nezbláznit. To je jak se nezbláznit v dnešním pořádku. Protože je toho hodně, ať už člověk studuje, ať už člověk pracuje. Trošičku a na mém minulém podcastu jsme to s Lukasem taky řešili, tady to téma, ale trošku z jiný části. A my spolu chceme vlastně jako probrat, jak se trošičku víc navrátit k sobě, jak poznat sám sebe a všechny ještě jako různý další jako cestičky. Takže jako první otázku, kterou já na tebe mám, je, myslíš si, když už jsme se bavili o té józe, zda je yoga jenom těch 60 minut jako cvičení, jako že to bereš jenom, jdu se protáhnout, jdu běhat, jdu na jogu, jdu na plavání, tak jestli to bereš jako jenom jako tu aktivitu, jako yoga je aktivita, anebo jestli je yoga něco jako hlubšího a sahá to vlastně daleko hloubš. Pro mě yoga určitě nikdy nebude jako jenom jako aktivita nebo ta fyzická činnost a on to ani nikdy nebyl ten původní jako záměr jógy. Samozřejmě u nás na západě, tak mám pocit, že se to hodně jako selektovalo, to, co je ta jóga tady pro lidi, protože je to hodně spíš jako fyzický, ale také záleží o tom, jakýho máš toho lektora, protože samozřejmě můžeš mít lektora jógy, který ti udělá jako tu sestavu, dá ti tam nějaký pozici, nějaký asány, co ti tím provede. A shledanou. Ale shledanou, věřte. Ale znám takové právě, takže proto jsem. Jo, no já myslím, že taky právě. A to je taky jako v pohodě. Ale pro mě je to vždycky prostor, kde vlastně máš ten čas pro sebe, můžeš tam vlastně vnímat to, co je tak třeba v pozadí, celý ten den. Někdy třeba vzadu v hlavě, nebo i v tobě třeba emočně, nebo takhle, že tam najednou máš ten prostor na to všechno prodýchat a jenom se jako na to napojit a procítit si to, co vlastně tam vzadu je a zároveň je to taky nádherná část dne, kdy si můžeš jako zvědomit, taky máš vlastně ten mindset, že jak vlastně mluvíš k sobě jako vnitřně třeba jak během té jógy nebo to může být jako kdekoliv, jakýkoliv jiný činnosti, ale podle mě v té józe, tak tam je to někdy tak náročný a jsou tam prostě taky triky, někdy věci, různý pozice, kde vlastně si můžeš říct úplně, o, ty jsi úplně dementní, prostě, jak se to chováš, prostě třeba teďka ti to šlo, proč ti to zase nejde, prostě úplně vůbec neprogresuješ nic a že se najednou uvědomíš, jak třeba, jak pracuješ s tím svým tělem, jak se k němu chováš, jak k němu mluvíš
A tak, takže to mi přijde taková krásná část toho a je krásný, když ten učitel k tomu jako trošku navádí, aby si každý uvědomoval to, v jakém bodě se nachází, aby si uvědomoval, že je teď a tady a z toho může čerpat a s tím prostě může pracovat, že to není prostě nic jiného. Takže tak a to je takový, taká yoga. Pro mě taky safe space vlastně pro to růst a taky odpočívat vlastně v tom svém těle, na který jsem si, takže tak. A zároveň to nádherná komplexní praxe, že vlastně já jsem třeba dělala dlouho různý sporty, které byly zátěžový třeba na určitou jenom partii v těle a tak a potom vlastně úplně vykloptaný kotníky, kolena úplně a všecko. Takže vlastně ta yoga je nádherná v tom, že je to že je to komplexní, je to hodně symetrický často a vlastně tam pojmeš celý to tělo. A je to zajímavý, protože tam zapojuješ části těla, které normálně tak jako je mnohomotně během dne třeba tolik jako nezapuješ ani. A ani třeba občas se ukáže na lekci někdo, kde je úplně úžasný sportovec, nebo jsou to třeba někdo, kdo se věnuje fitnessáci. No, taky jsem přišla a člověk není pak schopný držet v žádný pozici, protože vy jste sice super, jste vypracovaný, máte super svaly a ty svaly jsou absolutně nepoužitelné. Je to tak. A v tu chvíli, kdy já jsem byla na té tvý první lekci, ty krása, já jsem se neudržela ani v těch normálních pozicích, ani když to byl ten jakoby plank, když jdeš, protože většina lidí si myslím, že nebudou znát ty pozice, nebo i pes hlavou dolů, pes hlavou nahoru, prostě, co byste mohli znát. Tak i u toho mě bolelo celé tělo a nebyla jsem schopná v tom vydržet, ale zvedat pak jako na jedno ručky 18 kilo, tak to pohoda, ale pak neudržím své vlastní tělo a to mi to tak jako cvaklo v tu chvíli a říkám si, ale tam není něco jako správně. A to je i ten důvod, jak ty si sama říkala, že tu jogu nebereš jenom jako nějaký to cvičení, tak v tu chvíli jsem si uvědomila, že to tak vlastně jako fakt není. Protože ty, když jdeš plavat, tak třeba většinou člověk jako vypne a nepřemýšlí nad tím, jako dělá to, že jako dělá a plave a nepřemýšlí jako jakým stylem plave. Když lidi chodí do fitka, tak většinou ti řeknou, já se tam jdu vypnout. Já mám hodně jako problémů a jdu se do fitka vypnout. Já zapomenu na všechny problémy a jdu se vypnout. Ale v tu chvíli, kdy jdeš na jogu, nebo já sama jsem na ní přišla, tak ty se jako nejdeš vypnout. Ty se jdeš vrátit. Jak jsi rozlítaná všude možně. Ve škole, v práci, doma, tak se jdeš vrátit k sobě. A začneš konečně vnímat jako sebe. A to je za mě fakt jako první aktivita, při které já jsem se jako uvědomila, že se jako vracím k sobě a že to není, že se vracím jako od sebe. Takže. Yes. Milo, děkuji, že to říkáš. Podle mě je to přesně jako o tomhle, že to úplně krásně vystihla a je to super, když ten člověk tam vnímá, dokáže si to vlastně prožít a už tam mít jako s tím záměrem, že vlastně že jdeš k sobě a že si dovolíš vlastně ten čas pro sebe, bez toho telefonu, bez těch nižších energií, bez těch lidí, protože jako neustále konzumujeme nějaké informace, neustále prostě vnímám něco zvenku a mám hrozně málo potom prostoru v sobě i v té hlavě na to si jako vnímat informace za sebe jenom a z toho těla, co ti říká a vlastně nebo i z té tvojí hlavy a z těch pocitů a všecko, protože často to jakože tak ututláme a hrozně se soustředím na to, aby prostě tam byl spokojený, tam to, aby bylo v pohodě, aby tohle to bylo hotové a tohle to všechno ale jestli okolí, ale nic ne pro sebe vlastně. Jo, často to tak vnímám. A tak, a tam vlastně máš tu možnost si říct, co vlastně ty potřebuješ, co tobě udělá dobře, jak se cítíš, jakou máš náladu vlastně. A tak, no. A mám pocit, že, nebo takhle to vnímám, nejsem ještě úplně jako specialista v tom, ale jako vnímám to, že třeba, když jsme v úzkosti, tak vlastně zapojeme určitý jako sval, že se přesně stahujeme v hodníku, hodně se schováváme do ramen, nebo prostě je to takový takový ty tendence, jako se zabil do klubička. A prostě úplně jako je mnohomotně, tak se tam třeba zapojí nějaký svaly, který a napínají se neustále. A vlastně jsme měli ty kontrace v těch svalech, které jsou spojený tady se třeba s tím stresem nebo s tou úzkostí. A to tělo se to pamatuje a potom vlastně aniž bychom měli nějakou situaci, kde jsme prostě jako vyloženě ve stresu, nebo něco nám hrozilo, tak jsme vlastně uzavřený a furt vlastně jsme jakože hlavou v tom
v tom jako stresu a vlastně to tělo se tak chová a vlastně na té józe, tak máš možnost s tím tělem komunikovat naspátek a otevřít ho a komunikovat s ním, že jsi v bezpečí, že jsi v pohodě a nemusíš být v tom stresu a vlastně postupně tak se to může uvolňovat i na těch jako hlubších jako úrovních, že to není jen ta fyzická už, ale máš to prostě i na té emoční, i na té fyzické, že je to strašně, tam jsou pozice, které jsou vlastně hrozně zranitelné, že prostě tam hodně jsi v záklonu, potom otevíráš ten hrudník, úplně ty tvoje nejcitlivější orgány, že toto všecko. A přirozeně tak to tělo, ono je hrozně inteligentní, takže vlastně když má pocit, že jsi nebezpečí a může to být úplně imaginární, prostě nějaká zkouška zítra třeba. Takže spíš stavuješ k sobě, než aby si šla, tak pojď ano, ke mně. Pojď ke mně. Jo, a mně se hrozně líbilo právě to, že brand VR, kluci taky říkali, že to je takový, tak, když tě honí jako šavlozubý tygr. My to máme prostě jako neustále v hlavě, že nás jako honí ten šavlozubý tygr a stahuje se, jako komunikuje s tím tělem, že jsi vlastně ve stresu a tohle a potom to hrozně snižuje sebevědomí a tak a na té józe máš možnost to otočit. Takže tam je to krásný. Takže, je to tak. Tak yoga. Tak yoga. Jako fakt o tom se dá asi mluvit úplně hodiny. Jo. A je to i to téma, proč jsem si právě vybrala i tebe jako hosta. Proč jsem to chtěla otevřít, protože spousta lidí, i já jsem si dřív myslela, jako, že ty lidi jsou úplně z jiný planety, úplně z jinýho jako vesmíru. A jak se to jako veme, ale víš, jako nic neřešej a jsou takový lehkomyslný. Na paloučku. A jenom se, na paloučku, jenom se usmívají na sluníčko. A teďka jakoby používám ty slova, které já slyším od okolí. No jo, to jsou takový ty lidi, kteří to nemají v hlavě v pohodě a jenom jako se usmívají na slunce. Ale tak to působí na ty všechny ostatní lidi, protože ti lidé ještě jako nenašli sami sebe a furt se patlají v těch jako problémech, který nejsou schopný vyřešit. Ale potom ten člověk, když začne se věnovat té józe, tak se začne věnovat sám sobě. Pokud tu jogu taky vnímá jako něco hlubšího, jako takovou spirituálnější nebo jako hlubší cestu. A když pak se zaměříš na sebe, tak se začneš uvědomovat, že proč já se budu zbytečně jako dávat další jakoby rány do života, když vlastně mě může stresovat úplně všechno. Mě může stresovat, že tohle to je tady nalevo a já to chci napravo. Může mě stresovat, že tady mi zase padají ty vlasy a že nevím, jak to tady jako vypadá. Tak může stresovat úplně všechno. Ale v tu chvíli, když se smířím s tím, že to je teď a tady a že já žiju teď a tady, tak vlastně se pak můžu radovat z toho slunce, protože mi to přináší energii, že jo? Je to hezký, když svítí sluníčko. Jo. Ale ten člověk, který je furt jako zacyklený v těch problémech, tak jasně, že se nebude radovat ze sluníčka, když ho štve to, že je zrovna slunce a teďka je vedro, když je zima, tak je zrovna zima a štve ho, že je zima. Víš, že, jako, že ty lidi pak na to koukají na všechno úplně jinak a pak se o té józe a o těch vlastně jogínech, jogínkách mluví, že hele, ty jsou úplně nějaký jako vůbec jako nemyslejí svým rozumem a mají úplně jako jo, když se hrabou v sobě, tohle. Nebo těžko říct, záleží, ale chápu, co myslíš. Jakože znám taky tací, nebo jsou tu tací také, který už jsou trošičku víc jako, jak to mám říct, jako ve vesmíru, v oblacích, že už to je fakt jako něco jako víc, že už já bych si třeba řekla, ty jo, tak ten už je do toho fakt jako pohrouženej. A třeba já sama osobně bych na to nedala dopustit, mám to strašně ráda. Sama už mám svoje rituálky jako doma a prostě chci si kopat budhu a jakože mám to jako hrozně ráda a strašně moc mě to naučilo a přijde mi škoda, že ty dogmata jsou hlavně hodně mezi mladýma lidma, že si říkají, no já nejsem žádnej ten. Tady se sedíme jako spolu, namlouváme podcast, máme v obě dvě TikTok, máme chodíme normálně do společnosti, chodíme se bavit a obě dvě cvičíme jogu. Takže není yoga o tom, že vidíte kořínky a jste nějaký jako nemilí lidi, jak se někteří myslejí. Což fakt hodně přeháním, ale fakt v některých očích to tak může působit. A tím chci dát najevo, že i takhle jako dvě, jak to mám říct, okouzlující bytosti, které normálně žijí v tomto moderním světě, se můžou věnovat i sami sobě, i józe. A nemyslím si, že bychom byli nějaký jako vyvrhelové společnosti, nebo že bychom působili nějak jako právě, jak je to popisováno. Tak. To myslím, že je právě důležitý tam, že pořád, že máme jako životy, které žijeme, že to není právě jako jenom to, jako, že často, třeba jsem to řešila právě včera s kamarádkou, že třeba ty nejúspěšnější
koučky, jsou vlastně koučky nebo koučové koučů, nebo jako takhle. A tak, ale to znamená vlastně, že ty se rozhodneš pro tu kariéru jako, jak to říct, že právě jako učíš jiný lidi, aby nebyli právě ve stresu, aby pracovali s tím svým potenciálem, aby prostě rostli a rozvíjeli se. Ale je to vlastně celá ta tvoje náplň. Ale vlastně, co máš dělat jako člověk, když jsi vlastně v rámci tady té společnosti a jsi v tom moderním světě a máš svoje jiné priority, máš svoje cíle a svoje vášně a svoje sny a tohleto, ale vlastně zároveň se z toho nechceš posrat. Tak vlastně, jako, jaký máš ty možnosti k tomu, aniž by si vlastně tohle za to všechno úplně zahodila a vydala se právě na tu cestu právě budu v ašrámu, odjedu někam prostě dopryč a tam tehdy jako budu už v klidu a budu moc být jako napojená a tohleto. Tak vlastně, jak to vlastně dělat jako bez toho. Nebo bez tady těch jako hodně extrémních nebo velkých rozhodnutí nebo prostě změn v životě. A prostě pro mě ta yoga je jenom ta 60-minutová praxe, tak je ten nejmenší nástroj, vlastně si jako udržet takovou tu harmonii, kterou jsi chtěla říct. Jo, přesně, no. Jakoby jinými slovy bych tvoji myšlenku řekla tak, že spousta lidí, nebo teda aspoň těch jogínů, nebo někoho, kdo chce cvičit, tak si řekne, že bude v klidu, až pokud bude v nějakým, řekněme to, jakoby chrámu, aby pochopili všichni. Jakoby v chrámu, že tam budou a tam až jako nacítějí tu energii, ten klid a že až tam budou schopní a tam budou osvícení to vnímat. A na sebe a mít se rádi a to všechno. A zase je tam to slovíčko až. Co jsme už řešili minule v podcastu, slovíčko až neexistuje. My si musíme být naučit být tady a teď šťastní a mít se rádi a nehledat jenom to, bude to až budu tady v chrámu, až budu tady v Indii, ale je to i tady v Praze, že jo? Jako, nebo můžeš meditovat i v tramvaji de facto. Bude to asi jako blbě, ale chci tím jako říct, že každý den ty něco můžeš udělat pro sebe, aby ses cítil líp a aby ses navrátil k sobě. A nemusíš si říkat, já nemám teďka 50 tisíc, abych si odjel někam do chrámu, tak nebudu dělat vůbec nic. Jo. Je to tak, každý moment máš tu možnost, že jsi vždycky jenom jedno rozhodnutí, jednu myšlenku od toho mít úplně kompletně jiný život. Přesně tak. Je úplně mindblowing, ale to pravda, že prostě já se můžu teďka rozhodnout a prostě vyskočím z okna třeba, víš, nebo já se můžu teďka rozhodnout a prostě zavolám někomu a úplně změním tu, když mi bude prostě úplně tu, ten směr toho třeba našeho vztahu, nebo takhle. A tak, a to může každý moment. Každý moment změnit. No takže, jak jsme říkali, jak z tohohle jakoby šíleného světa, jak se vlastně nezbláznit, tak tady jako velký téma, který jsme si vybrali, je ta yoga. Jo. A skrze tu jogu, nebo když už pomineme to cvičení, tu praxi na podložce, tak tady máme ještě další prostředky, které můžeme využívat. A to je plánování a diáře. Vím, že ty sama máš diáře, vedeš si diáře, máš jich několik, takže bych pak i byla jakoby ráda, kdyby si řekla třeba, jak to vedeš ty, co si tam píšeš, jak si to píšeš. Já osobně mám diář, kde si píšu, třeba takhle mám jako své podcasty, mám tam domluvený content, mám tam jako sepsané moje myšlenky. Pak mám ještě další diář, tam si píšu to, jak se aktuálně cítím, což se někdy píšu i každý den, že třeba, ale mám se teďka jako blbě, cítím se vyčerpaná, cítím se zklamaná, štve mě tady to, mrzí mě tady to a vypíšu se tam. Fakt se tam vypíšu. To je super. Ale zase naopak tam píšu i ty šťastné věci. Jakože povedlo se mi tohle, jsem šťastná tady z toho. A pak si píšu afirmace. Kdy si píšu vděčnosti, protože já jsem strašně třeba šťastná, že můžu tohle to vůbec vytvářet, že vlastně můžu vůbec jako mluvit, že tady jako s tebou můžu bejt, ale pak ti přijdou takový ty momenty v životě, že vlastně si stěžuješ, že jako nemáš něco, co vlastně ani nepotřebuješ. Víš, že jako tě najednou, jak máš všude to okolí a všechno je strašně jako navoněný a všichni mají hromadu peněz a všichni hrozně cestujou, tak ti tak jako přelítne tou hlavou, aha, a ty to nemáš, tak si začneš tak jako říkat. Tak se na to můžeš vykašlat rovnou všecko. Tak se na to můžu vykašlat, proč já bych to dělala a pak si říkám, sakra, ale já jsem vděčná za to, co mám, protože já mám vlastně na jednu stranu jako všechno, co jako potřebuju. Já mám jako lásku, já mám skvělý kamarády, já dělám to, co mě baví a není důvod se srovnávat s někým, kdo má miliony třeba, ale nemá to za mě podstatnější a to je ta láska a ty lidi kolem sebe, kteří tě posouvají dál. Já kdyby se mě někdo zeptal,
kolik mám lidí vedle sebe, kteří mě posouvají dál, tak jsem schopna říct vlastně jako všichni. Ať už s těma lidma mám dobrý vztahy, nebo to tak trošku jako hapruje, tak každý ten vztah, partnerský, kamarádský, rodičovský, mě posouvá jakoby dál a každý ten člověk ze mě jako vytváří lepšího člověka, bych řekla. Což samozřejmě mám kolem sebe fakt zlatíčka, jako seš ty, Luky, všechny jako moji další hosté, kteří tady budou. Takže z každého toho člověka vlastně to není, že se s ním bavím, abych ho nějakým způsobem jako využila, nebo aby to byl můj prostředník, což má hodně lidí, jako jo. My se tomu můžeme smát, ale fakt spousta lidí se s někým baví, jenom na takovou to, aby ho využila. Ale já mám ve svém okolí ty lidi, že oni s něčím jako obohatí mě a já zase obohatím je. A že navzájem rosteme. A to je za mě strašně důležitý. Jo, já to mám taky tak, proto je to tak milo, když se bavíme, že jo, proto vůbec tady jsme podle mě spolu, že vždycky, když se spolu bavíme, tak mám úplně taky konverzace, že úplně taky... Jo, mám minimálně. A vždycky pak jako probereme úplně všechno, pak úplně ze všech prostě strán, úplně zvenku, zevnitř, úplně všecko a je to strašně super. Právě mě to hrozně baví, jak uvažuješ, jak právě, jak žiješ, jak jsi mega ambiciozní a šikovná, fakt jako když do těch věcí po hlavě a fakt mě to až moc obrovsky inspiruje a vždycky mám radost, že když právě něco sdílíš takto nebo si pouštíš do těch věcí, protože máš tam ten drive a je to nádherný to z tebe prostě cítit a je to super, takže tím mega fandím a mám z toho radost, takže to úplně vnímám. A je to taky jako to porovnávání se s jinými lidmi, tak to je mega podle mě téma pro všechny, protože je to náročné se neporovnávat, když jako v tom životě většina lidí sdílí jenom to, co je hezký a co se třpití. Jako na těch sítích a prostě potom jako nevidíš i ten jejich struggle zatím. Nevidíš, že třeba to ani není jako pravda. A my si vlastně tam domyslíme něco, hnedka máme pocit, že vlastně když teda ten člověk je tohleto, tak třeba že já to nemůžu být, protože on už takový je, takže já musím být prostě, já to nemůžu třeba dělat. A nebo já nevím, a takových věcí je spousta, a to právě je tam strašný. Tam dám náš začátek z dneška. Co? Že tam dám sestřih z dneška, z našeho začátku. My jsme začínali a začínali jsme na několikrát a říkám, tyjo, tak mě je zlá úplně. Jo. Úplně jako stres. Navaluje se mi. A přesně, ale nikdo to jako nevidí, takže já to vždycky jako hodně jako sdílím a říkám jako, hele, i když se strašně bojíš a všechno, jdi do toho, protože nikdo jiný to neudělá a ty se jinak nehneš z místa. Takže já vlastně každý den jsem v situacích, které mě jako stresujou, ale který zároveň mám ráda a který mě posouvají dál. Jo, no takže... je to tak, je to hustý. To právě jako s někdo pořádně neuvědomuje, že potom vidí až jako to, co ten jako finální produkt. A nevidí, co je vlastně všechno jako zatím. A to je vlastně to samé jako v té józe. Tam prostě máš pocit, že člověk jako dělá nějakou, jak stojí na jedné. Stojí na hlavě. No přesně a tohle. Jo. A ty říkáš úplně, jo, tak asi chodil na gymnastiku, když byl malý nebo tak, ale vlastně člověk nevidí úplně tu trpělivost, tu soustředěnost, ten dech, tu flow, prostě, kterou má v sobě, to všecko, co jako skládá tu jednu pozici, tu maličkou pozici prostě, jenom aby tam ten člověk byl vlastně fakt v tom míru úplně. A pokoj. Aby tam byl v míru. Když mám stojnou hlavě, tak to držím, tady se mi zapínají všechny šíly. To hlavně v pohodě, v míru držím. Jo, ale to je tam proces, to je hezký na tom prostě, no. Jako vypadá to vždycky moc hezky, že jo? Vždycky se koukám právě na tebe, jak tam máš různý ty jako pozice. Říkám, to vypadá úplně, tak to jdu zkusit, veď. Jak máš, jako, že seš na hlavě a házíš nožky jako dozadu, víš, aby se jako dotkla patama hlavě. Tak to rupnu za chvíli úplně, jako bude po mně. No. A taky se u toho snažím vypadat tak jako oslnivě, jo? Ale zatím jakoby... Tam tak jako plápala na těmi týpka jako ve větru. A říkám si, no, tak to půjde. To půjde, to přesně, to půjde. Nějak to prostě půjde. Taky jako většinou sdílím už jenom to, na co jsem vlastně já pyšná. A vlastně to, kde se cítím jako nejlíp. A málo kdy vlastně tam taky třeba přidám na ty sociální sítě ty držkopáry, který tam, a těch je strašná spousta tam prostě. Tak to přijde teďka nějaký rýoska. No, tak ona... Ale vlastně i k tomu, aby jsme se vrátili zpátky k těm plánováním. Jo, k tomu plánování. K tomu plánování. My můžeme mluvit fakt jako hodiny, to je strašně zajímavý. Pak mě zajímá samozřejmě i váš názor a můžeme o něčem ještě hodit vlastně nějakou další epizodku vyložit zaměřenou na to jedno téma. Protože fakt se o tom dá mluvit jako hodiny. Jenom jako hodiny o józe, jenom hodiny o nějakých jenom jakoby asánách a tak dál.
Ale že dalším tím jakože stupněm, kterým si my můžeme pomoct, nebo stupněm pomocníkem, je to plánování. Jo. A tam si vlastně i můžeme ale naplánovat to, že chci se naučit stojku na hlavě, chci se naučit si sám vážit sebe a do toho zapojit ty afirmace. A vlastně jak na to? Když to nevím vůbec, žádný diář nemám, tak co mám teda jako dělat? Mám si psát jako úplně všechno, anebo si psát jenom dlouhodobý cíle? Protože zase, když si napíšu dlouhodobý cíl, a to bude, chci mít stoj na hlavě, ale jako ze zítra ho neudělám, pozítří ho neudělám, po pozítří ho taky neudělám, tak budu demotivovaná, úplně se na to vykašlu, kdy já řeknu, odhodím do toho, já řeknu si tak, já končím. Jako. Jo. Jo? Takže zase na to nekoukat jenom jako, že tak si napíšu cíle, ale jít na to, jak ty si vlastně někdy chytře psala, nevím, kdo to bylo, úplně jsem se zapamatovala, krátkodobý, dlouhodobý, a střední dobí. Něco tam měla rozdělený. Jo, to už taky nějaká doba. Ale vlastně to takový systém, taky jak se nesplázním, tak se jako orientuju trošku v tom životě. A teďka super čas vlastně si to udělat, protože bude nový rok a vlastně většinou tady ty Blázenec na nový rok. Blázenec na nový rok. Že je krásný, než vlastně začínám jako nový diář. Třeba ty si říkala, že to máš rozdělený. Máš různě jako sešitky na to? Že máš vlastně sešitek na Já mám jeden, diář. To mám dolar. Ten Ježiši, ten dolar skvělý. Ten už mám asi pátý, tuším. Čtyři, pět, možná šestý. Teďka mám novou edici, tu hnědou. A tam právě vždycky, každý rok jsem se tam psala i ty hodiny, co a jak mám nebo nemám. Jo. Ale tím, že se mi mění klienti stále, mění se mi třeba nahrávání, jestli jdu na jogu, nejdu na jogu, cokoliv dál. Tak mi přišlo škoda furt do toho škrtat. Takže to mám všechno na telefonu. Trošku jsem začala být jako modernější, protože jsem všechno měla na papíru. Ale do toho dolaru se právě píšu jako content, píšu si tam i ty své emoce, píšu si tam afirmace a moje myšlenky. A když já mám čas, tak si to otevřu a si tam třeba kreslím. A nebo jak by se mi líbil nějaký nový návrh nebo nová grafika na něco a mám to takový jako kreativní. No, to je super. Jako ten dolar je úplně úžasný, tak jsem s tím Takže začínala. To je dolar a pak mám ještě vyloženě prázdný jako diář, kde si právě píšu ty emoce, když jsem třeba odjela do toho Bulharska animovat, tak sice tam máš furt kolem sebe hromadu lidí, necítíš se sám, ale na jednu stranu jako musíš se pak hodně hlídat, aby se nestratil sám sebe. Protože ty furt seš jako pro ty druhý lidi a vlastně ty furt hraješ roli, nebo já jsem taková jako živá, ale pak když hraješ nějaký večerní vystoupení a všechno, hraješ roli. Seš veselá, seš karkulka, seš tady to, pojďte všichni akvadžím, jdeme, ale... Akvadžím. Ten jsem měla ráda a let's go. Ale aby se jako za tu dobu, co já jsem tam byla jako přes dva měsíce, nestratil sám sebe, tak se vypsal z těch svých emocí, abych já jako nepřecházela. No, jakože ráno vstanu, cítím se blbě, ale v tu chvíli, když ty vylezeš z toho pokoje, tak už se musíš usmívat. No, Nikoho z hostů to jakoby nezajímá a ty už se pak jako na to nahraješ, nebo pokud tě to baví, tak já jsem nikdy neměla takovýhle krize. Ale o to víc tam jsem si jakoby psala, jak se cítím, co mi udělalo radost, abych si to víc uvědomila a abych jenom nežila jako pro ty lidi, ale abych žila i jako pro sebe. To je pecka, to je fakt strašně a zároveň hrozně obdivuju, že toho tak děláš, protože to náročná práce podle mě neustále vlastně si držet nějakou masku. Jakkoliv se cítíš, že právě samozřejmě, jako já tě taky znám nejvíc jako absolutní jako živel, ale nikdo není jako jenom takhle, je to normální a je to prostě důležitý si prožívat vlastně všecko, když máš takovou práci, která vyžaduje prostě určitou, jako tu jednu emoci, no prostě, protože ty lidi tam jsou, ty jsi tam o to, aby si je vlastně vytáhla a tohle, tak je to... Je to tak. No, takže hustý. A to plánování teda, já mám všechno v tom jednom a vždycky si to píšu na každý rok a já vždycky na začátku, že každýho roku, dřív jsem to dělala každý měsíc, ale už je to tak jako popadlo, že se snažím neustále to vlastně tak jako zjednodušovat tak, aby to bylo něco, co můžeš jako využívat každý den a fakt to funguje až to vlastně systém, kde máš prostor, jak jako si plánovat ten den, tak zároveň tam jako vnímat nějaký progres, zároveň tam vnímat nějaký třeba nějaký ty zvyky, které si třeba jako zapojíš do toho každodenního dne nebo takhle, protože samozřejmě neustále mám jako nějaký věci, na kterých chci pracovat, na kterých se chci zlepšovat, ať už je to třeba jenom jako normální pitný režim, nebo vyspat se normálně, protože často prostě taky si ulítnu někde na něčem a dospám prostě strašně pozdě. A potom se to taky odráží jako v tom dnu. Takže to jsou taky maličkosti, které si tam třeba můžeš přidávat. Takže
Já mám vždycky na začátku každého roku, kdy si napíšu takovou mentální inventuru a tam si napíšeš věci přes sloupečky vedle sebe. To je hrozně hezký název, to se napíšu. Jo. Mentální inventura. Mentální inventuru. To se mi fakt líbí. Tak to doporučuji všem si udělat mentální inventuru. A je to taková drobnost, ale podle mě to hezký se to udělat na začátku toho roku nebo nějakého nového začátku, kdy si vlastně tam napíšeš, na čem chci pracovat, na čem bych měla pracovat a na čem bych měla, možná, na čem chci. Na čem bych chci, měla, na čem bych měla. Na čem pracuji. Na čem pracuji, na čem bych měla a na čem bych chtěla. Jo. Protože to jsou taky různé jako věci, protože potom se to můžeš různě jako prioritizovat. Že třeba víš, že jsi jako v nějakém procesu něčeho, což prostě máš jako na sobě. Třeba, já nevím, na čem pracuji, tak tam, že třeba teďka ten podcast, tam píšeš tam třeba něco, co rozvíjíš, něco prostě, ať už je to na jakýkoliv úrovni tvého života, tak co tam prostě napíšeš, na čem bys měla podle tebe, že to je prostě třeba něco, co vnímá, že to třeba jako někde brzdí. Úplně zbytečně, může to být. Tak prostě ať to dáme jakoby konkrétně, aby si to dokázali představit, tak třeba pro mě to jsou komunikační dovednosti, protože pro mě je hlas něco, co vlastně buduje mě a čím já vyjadřuju vlastně jako sebe a svoje myšlenky. Jo. Takže v tu chvíli, kdy by ty moje vyjadřovací schopnosti nebyly jakoby dobrý, nebo bych je nezlepšovala, tak bych stála na místě. Ať už to je můj hlas, ať už to je intonace hlasu. I teďka furt boju s hlasem kvůli hlasivkama, který mám jako furt vyhřevaný. Úplně se ucítím, taky to tak mám. No, takže se to budu vlastně i učit, ne jako se učit zpívat, ale jakoby dýchat správně do bránice a tak, třeba budu zpěvačku ještě. Jo, ježiši, yes please. Jo, ale jakože naučit ten hlas tak, aby byl schopen díl mluvit, protože když i namlouvám díl podcast, tak jako cítím, není to třeba tolik vidět nebo slyšet, ale já už cítím, že už je to takový jako bude. A cítíš to tam a je to prostě, a zajímavé, že já když mluvím a cítím, že prostě ten nechám jako ten můj hlas ovlivnit pro jako ty mé pocity a to, jak jsem třeba ve stresu nebo ne, třeba z nějaké situace, tak je to prostě, nechceš to. A když se naučíš prostě mluvit jako fakt jako naplno a hrát si s tím a mít to fakt jako tvůj nástroj a ne jako, jak to říct, ne jako prostě nástroj, takže je to strašně moc, jak je to tak mám. Jako takže, s tím hlasem. Jo. No, takže to ale tak pro mě je to jakoby, že měla bych, ale vlastně i chci. Jakože to je tak jako v oboje. Přesně, ale to měla, takže pro mě jakože má větší tu prioritu v tom. Takže to právě napíšu tam a potom to chtěla, že to je takový, že vím, že je to jako na řadě. Jo. Třeba. No, tak jako toto? Asi měla bych tohle a to, že chci, tak si chci třeba zdokonalovat angličtinu, o který já o tom mluvím jako vždycky strašně otevřeně, jo? Vždycky jako I speak English 50-50 a začala jsem se učit polštinu very good, jakože spíš mluvím už jako polsky, než abych mluvila anglicky. Ale prostě v té angličtině já tam mám nějaký takový jako blog, který jsem se jako udělala na učitelku, tam mi to celý jako znechutila, což na ní nechci samozřejmě vůbec jako schazovat, ale od té chvíle já jsem se začala zaměřovat na jiné věci, na jiné jazyky a ta angličtina, když se prostě nemusí, tak já se usmívám a jako everything jako is good, jako a tam končíme. Jo. A když jsi dělala tu animátorku, tak tam jste nemluvila anglicky. No jasně, že mluvili. A tak teď musím mega vyškolit, ne? Jako jo, tak jako musela jsem mluvit. Ze začátku se ti lidi smáli, protože já jsem měla většinou v týmu jako kolegy, kteří uměli jako fakt plynule. Říkám, ty krása, když umíte tak prostě plynule jako ten jazyk. A na druhou stranu jsem si říkala, hele, tak já tady prostě mám bonitas, mám tady podcast, mám tady tohle, dělala jsem tady milion sportu a je to pro mě důležitější než ten jazyk, i když ten jazyk vím, že by mě posunul ještě raketově vejš. Ale je to pro mě něco, co já ještě si tam dávám, mohla bych, ale ještě jako tomu nedávám tu prioritu. Já když mám hodinu volného času, něčeho, tak radši jdu vymyslet podcast, jdu radši teďka vymyslet věci na přednášky a tak. A pak, až se to ustálí a budu v tom mít nějaký režim, tak si řeknu, tak jdu prostě do té angličtiny. Protože já jsem takový kouzelný člověk v tom, že já prostě vařím z vody. A lidi to o mě vědí. Lidi to o mě vědí. A to je nejlepší. Já nemusím nic vědět, ale já stejně něco uvařím. A já to sama nechápu ze sebe. A říkali mi to i spolužáci, i cokoliv. Mě prostě, když před něco postaví a já fakt třeba jako nevím, tak já asi nějaký minulý životy, nechápu to, tak já ti na to něco vždycky řeknu. Jako. Přesně tak. Já jsem měla jakoby přednášku o poruchách osobností
A ne všechno člověk, jakoby, je to strašně obsáhlý téma. A mluvila jsem sama od sebe, jak jsem to cítila, že strašně super, informace, znalosti, tohle, ale já vlastně jsem je ani neměla pomalu jako možnost, kde tolik jako získat. Ale jako máme v sobě a tak ty se jim jako věřím, víš co? Tak jakože jestli už ta moje jako mysl vnímá ty signály, které jdou všude jako z okolí a vnímám to a pak to ten můj mozek jako transformuje na to, že ti jsem schopná něco říct. To je krásné. Ale prostě myslím, nevím a vařím z vody. Takže já, když něco mám vymyslet v angličtině, tak já se ti jako usměju a basic slovíčkama, který všichni vědí, ti něco vymyslím. A nějak se ti domluvím. Takže tím pádem, jako když takovýhle dar mám, tak jako proč bych se učila nějaký předminulý, předpřítomný časy, když zatím jakoby to nepotřebuju ke svýmu jako podnikání a ke svý práci. Jo. A podle mě to něco, co se naučíš tak jako rychle, když potom chceš. No, měla bych, no. Ty vždycky je to přidáš v angličtině nebo mluvíš tak po anglicky a obě. Po anglicky. Budu po anglicky, budu dělat, že tomu rozumím, ale přitom... Ne, po polsky. Ne, jako kdybyste někdo věděl o něčem, tak bych hrozně ráda. Nebo Kubova English. Kubova English, to někde, super. Já to vůbec neznám. Nebo jako neznám, jakože osobně ho neznám nebo nic, ale má super humor, mám ráda takovýhle humor. A jestli s tím máte někdo zkušenosti, já říkám, že ho někdy musím oslovit a musím do toho konečně jako se pohroužit, protože mi to přijde škoda. No, takže k tomu plánování, taky to takhle mám naplánovaný. Už pár let tu angličtinu a furt se to tak jakoby vláčí, no. Takže přesně, ale záleží fakt na tím, co si dáš na tu prioritu. Já jsem si tam minulý rok dala prostě prioritu podcast a je to prostě pro mě jakoby ta priorita. A je to super a potom vlastně se nemůžeš jako trestat vnitřně za něco, že třeba jako na tom nepracuješ nebo to neumíš, protože se podíváš a víš, že jsi tam prostě dala černý na bílém, že to není ta priorita. A naopak můžeš krásně vidět, jak ti roste prostě to, na co jsi se zaměřila. A to je podle mě v tomto krásný. No, že si prostě uděláme tu mentální inventuru a potom můžeš pokračovat nějaký přání, nějaký věc. A v tom dolaru je to krásně prostě, že jo, vždycky. No, ale... Tam to je to daný měsíčně, no. Daný měsíčně a ročně. Cože? Jo, měsíčně a ročně. Tak ty měsíční, to jsou super. A ty roční, tak to taky dělám, ale... Už jsem trochu odbočila těch jako konkrétních věcí, že jsem si třeba uvědomila, že někde tam máš úplně, jako samozřejmě ty konkrétní věci, tak jsou úplně úžasné, když se tam píšu, že prostě třeba chci se podívat sem a tamhle a bla, bla. Ale už mnohem víc jako dávám váhu na to, jak se tam chci cítit. Je to prostě podle mě, jako když vidíš někoho šťastného na Instagramu a vidíš, že prostě on je tam na Bali. A si říkáš, o, takže já když budu na Bali, tak prostě tak to je ten můj dream life, protože já budu šťastná jako ten člověk. A prostě je to tohleto. Ale přitom prostě to může být, já nevím, třeba být na chatě s mamkou a opěkat. A to bylo to, víš, nebo... Bušty, prostě. Že to jsou taky, že to jsou krásné věci, ale vlastně, že když se jako poohlídnu jako na konec toho roku, tak vlastně si řeknu, že vlastně bych se cítila mnohem víc jako naplněná, kdybych jako prožila něco takového, nebo jako takhle. Takže už tam mi si píšu nějaký ty vize, nebo celkově na ten rok, tak spíš to jsou věci, které jako chci prožít a ta manifestace potom funguje spíš jako mnohem intenzivní, když si zaměříš na tu emoci a na to, jak je to pocit prostě toho, že prostě co vidíš okolo sebe, co cítíš okolo sebe, jak se přitom prostě cítíš, co to je, co z toho vlastně vyzařuje. A potom vlastně to konkrétně jako tak se, to, tak jako akorát vyplní hezky ten prostor, mám pocit. Že můžu se tam napsat prostě přesně, jako chci být na Mount Everest, to budu na Mount Everest a prostě vlastně to nebude jako to, víš, to ono. Ale potom vlastně, když se zaměřím jako na to, jak se, co chci, aby jako vyzařovalo země, tak potom se nějakým způsobem vždycky jako ocitnu v nějakých situacích, kde se řeknu, wow, to je ono, že to je přesně jako to... A to se tam napíšeš. No, spíš jako mi to tak potom vyplní ten jako prostor, že to nejsou třeba ty konkrétní věci, že potom jako nechávám ten život jako to tak poskládat do ty cesty, že se zaměřím prostě jako na to, třeba nevím, chci mít inspirativní lidi okolo sebe, prostě, který, se kterými se podporujeme. Chci vytvářet třeba nějaký takovýhle zajímavý projekty, si třeba blablabla, něco takového. Tam si tam můžeš napsat a cítím se z toho takhle prostě. Nebo, spíš se jako zaměřit na ne úplně ty konkrétní věci. Takže to je to, co je podle mě krásně si napsat takhle na ten začátek toho roku, že to více jako zaměřit na to hlubšího, než na ty pocity a na to... Takže na to, co není úplně jako materiální nebo hmotný tolik. A mám pocit, že to hmotný potom jako přijde. No. Takže se snažit jako zaměřit na to, ten cíl psát takovej, že to spojí s těma jako emocema.
s těma vnitřníma pocitama a neříkat si třeba jenom jako chci mít auto, ale jako dát si, že jako nevím, cítím se šťastně a naplněně, dát si jako takový velký jako... Z té kvality nebo, nic, nebo že to je, tam je strašně moc různých možností, které tam můžeš jako přidat k tomu, že to není třeba cítím se šťastně, můžu to říct, cítím se pohodlně, jako když se posadím do té vany, nebo víš, že to je prostě něco takovéhohle. A tak, no, že mi to přijde podobně, jako když se lidi dělají takový ten, jako taky ten list na toho partnera, prostě úplně. Chci, aby měl takovýhle vlastnosti, chce, aby měl, chci, aby byl takhle vysoký, aby měl tohle, blablabla, tohle. Ale vlastně potom mi přijde člověk do života, který je třeba úplně, který odpovídá úplně přesně tady tomu jako archetypu. Ale úplně ne. Ale já se vlastně z ní, já se necítím jako dobře. A tak, i když vlastně podle mě, podle toho mýho seznamu je úplně dokonalý, tak vlastně já zjistím, že vlastně se necítím třeba dostatečně bezpečně, nebo šťastně, nebo uvolněně prostě, nebo jako takhle, jako po jeho boku a přitom prostě může být úplně charismatický, vtipný, pečující, blablabla, tohle to všecko, může hrát prostě, já nevím, to je jedno. A tak, takže takhle podobně se snažím přistupovat i k tomu vision boardu. A tak, že si dám jako nějaký jako takový pointy, který se mi třeba líbí, ale není, nesnažím se na to upínat, ale spíš se jako hodně zaměřit na to, co chceš, aby jako vyzařovalo z tebe. To je hodně zajímavý. Jo. Protože tam do toho hodně dáváš jakoby sebe a vnitřní jako pocity, protože většinou, když se někdo dělá ten vision board nebo něco, tak tam má třeba a auto, a Bali, a tohle. Jakože hmotný cíle, kterých jako chci dosáhnout. Jo. A proto, abys to třeba jako dosáhl, což samozřejmě taky jakoby není špatně. Je to zase jiná forma. Jo, to super. A třeba proto, abych měl auto, tak každý měsíc si musím dát jako 100 000 pryč. Jo, takže super, super. A mám to auto. A jakoby... A to je taky důležité, jako umět jako pracovat takhle s těma s penězma, prostě s cashflow a prostě s těma hmotnýma, který chceš, ty třeba nepotřebuješ, ale který, prostě, po kterých toužíš, tak to je strašně super. Ale potom je to otázka právě, jestli ti to jako naplňuje, nebo jestli, že je hezký to chtít, ale vlastně jako proč to chceš vlastně, nebo tak, jestli to ten status, jestli je to prostě to, že se ti to líbí, jestli je to... Nebo to, že máš všichni auto, musí mít taky auto, nebo to, že ho potřebuješ k podnikání, ale najít zatím ten jakoby hlubší ten. Pokud já bych potřebovala auto k podnikání, tak jakoby dle tebe, co jsem tak jakoby nacítila, tak bych si to měla spojit s tím, že se budu cítit víc svobodnější a že budu mít větší prostor třeba dělat podcasty po celé České republice, protože to auto mi to umožní. Ale že si to tam auto nenapíšu jenom z toho důvodu, abych měla auto a to je celý. Ale že to má nějaký jakoby přidanou jakoby hodnotu. Jo, přesně, takhle jsem to myslela, to je hrozně hezký. A právě třeba ten přesně ono, že můžeš jít prostě nejhezčí, prostě auto nějakého, nějaký Range Rover, ne, asi nevím, zapomněl těch, ale prostě, ale taky nějaký auto, který jsem hrozně líbí. Audinku. Jo, taky ty černý safari auto, to jsem třeba hrozně líbí, ale právě to přesně jako to, že se v tom, že jsi se jako svobodnější, můžeš si prostě zajet jako kam potřebuješ, že já nevím, že to jsou, a ty jsi říká podle mě prostě úplně hezky, no. Takže tak ono taky to záleží na tom cíle, jaký ten jako člověk ten cíl má. Ano, a každý je úplně jiný. Jo. Takže tak. A ohledně té ještě manifestace, jak jsi tam říkala, tak někteří možná nevědí, jaký je jakoby rozdíl mezi třeba manifestací a afirmací. Že to je takový jako taky trošičku jakoby rozdíl. Jakože se to tak jako motá všechno jako dohromady. Protože ty si každý den vlastně, anebo ještě jako vděčnosti, že tak jo. To jsou jako pojmy a těch pojmů je strašně moc. A teďka teda, jak byste jako popsala? Já myslím, že se to hodně prolíná. Já si třeba právě píšu afirmace a slash manifestace, vlastně jako každý, skoro každý den do toho mýho diáře, že vlastně potom už to vypadá tak, že na každý měsíc, na každý měsíc, ale vlastně na každý den, tak mám předepsaný takový maličkatý otázky, to si většinou dělám jako na začátku každého měsíce a tam vlastně máš vždycky tři afirmace, kdy si napíš já jsem, nebo já cítím, nebo já vidím, nebo prostě je to něco, co chceš vlastně, ten pocit, který chceš, aby tě jako provázel. A podle mě je to potom to, co vidíš okolo sebe. Jo. Jako, že to je taková jako formulka, kterou si dáš jako do hlavy. A tak, protože samozřejmě mám jako naučený nějaký vzorce podle mě v hlavě, který si prostě opakuješ třeba úplně. Moje vzorce, ty. No. A taky prostě, nebo nějaký taky ty vnitřní policajty, který máme v hlavě. A nemusí být ani naši, třeba to jsou prostě jako policajti nějakých jako lidí okolo nás. A my to prostě vnímáme úplně jako, nasáváme to jak houby, že jo? Nebo někdo, jo, někdo ne, já třeba úplně mega. A potom si... za mě asi všichni.
ale někdo si to připustí a někdo si to nepřipustí. No, no, protože ty signály z toho okolí ten náš mozek jako vnímá. Mm-hmm. To i kdybych jako já to nechtěla vnímat, tak jako stejně vnímám, co ty říkáš. A stejně vnímám, že tady po levý straně, jakože já to vnímám, ale můžu si říct, že mě to jako, nemusím si to uvědomovat, ale stejně mě to jakoby podvědomě jako ovlivní. Jo. Přesně. Takže může to být něco tak základní, jako prostě jako nejsem dost, jsem prostě enough a tohleto, nebo dneska mi to fakt zase nejde, nebo dneska to panem dement, prostě se pojám do zrcadla, prostě tohleto, přitom to není pravda. Ale dneska to prostě, není my day. Jo, a je to prostě takový jako typický podle mě jako naše holčičí, že my jdeme prostě jako, už jako na základ to podle mě bylo, že jsme třeba šli jako na ty záchody a vždycky se všichni jsme se podívali do toho zrcadla, to je hrozný, úplně a máš to prostě takhle. A ani ty to tak třeba nemusíš mít, ale prostě hnedka vidíš, jak ta nejkrásnější holka prostě ze školy jak se podívala a řekne to a ty potom vlastně to máš, ok, tak když ona takhle myslí, tak prostě už se ti, ti to dostane pod kůži a potom to tam máš a vlastně to ani není tvoje. Ani to není pravda, ale prostě jako ti to ovlivňuje potom tvůj vibe a to myšlení a sebevědomí a tak. A není to něco, co se podle mě jako nedá přeprogramovat, že já jsem, podle mě tam má jako spousta lidí. Třeba podle mě hodně málo jakých šťastných jako rodin, který mají fakt jako úplně jako zdravý harmonický vztahy a sebevědomí prostě jako v té rodině a tohle, nebo těžko říct, padlo tak pade na pade. Nemám třeba kolem sebe jako spoustu přátel, který to nemělo by jako harmonicky a vlastně se to potom jako otiskává. Je tam spousta právě jako takhle těch vzorců z té rodiny a potom vlastně s tím člověk musí jako dealovat sám a podle mě od určitýho věku, tak se to jako dokáže jako reflektovat. A víš, jestli s tím chceš něco dělat nebo ne. A tak, a právě ty afirmace jsou super k tomu, že to jsou taky jako malička ty jako věty, cokoliv. Jako já bych afirmace, jak bys to řekla? Já bych afirmaci popsala, že afirmace je jakoby taková jako krátká věta, nebo pár slov, prohlášení, díky kterým já jako si chci naladit na nějakou třeba jinou vibraci, nebo udržet si tu vibraci. Jo, ano. A manifestace je už jakoby širší, že já si můžu manifestovat, že jsem na pláži, že se tam cítím hezky, že vpravo je domeček, vlevo je moje rodina. Jo. A je to celkově jakoby obraz. To si jakoby celkově manifestuju. A ta afirmace je, že třeba si řeknu, jsem dobrá. A říkám si to třeba 20krát za sebou. To je taková afirmace, že to říkáš furt dokola. Jo, tak hele, prostě, ale mega to pomáhá. Protože my jsme furt zvyklí si říkat, že jsme jako neschopný. Gramofonová deska. Jako zasekla gramofonová deska. A i Jan Menděl, tuším, já nevím, v jaký knížce teďka, uprdelismus a všechno možný, tam vlastně píše ty věci, jako ty afirmace. Fakt si napiš krátkou afirmaci a říkej si ji třeba 20krát, 30krát dokola, než jde spát. Prostě já nevím, jsem šikovná, jsem chytrá, jsem sexy. Dobrá, jsem přesně, protože my si myslíme jako mnohdy jako v hloubi duši pravý opak. Jo. Ale my to pak jako, je to na nás jako vidět. Jo. A je to úplně zbytečný. A my ten mozek nějak musíme jako zase jako přeprogramovat. A tím, že si to dvakrát řeknu před spaním, pak s tím jdu ještě spát, tak pomalu už to jde i do toho podvědomí. A ty se pak probudíš a nejdeš k tomu zrcadlu jako schválně. A neřekneš si, já vypadám strašně po ránu. Ne, prostě půjdeš a jdeš rovnou snídat. Jako proč by si se... Každý po ránu je unavený, má třeba polštář obtisknutý na obličeji. Prostě to je normální, víš co? Jako, proč já bych jako chodila a schválně si říkala, ty jo, já tady mám polštář, no a co? Jako? Jo. Že jako my jsme schopní jako sami sebe strašně ponižovat. Jo. Úplně zbytečně. Jako, a zbytečně se cítit jako blbě. Takže tady ty afirmace, nebo tomu říkám, takový jako naše předsevzetí o nás, které jsou třeba, nejsem dost dobrý, nemůžu mít pravou lásku, nebo nemůžu mít nezasloužícího partnera. Přesně, nezasloužím si. S tím se setkávám hodně v okolí, že lidi mají kolem sebe hromadu lásky, ale nedokážou ji přijmout. A je to jenom to, že sami si to zakazují. Takže v tom případě prostě furt prostě afirmace typu jsem hoden lásky, dokážu milovat a furt dokola. A ono se ti to pak jako do toho podvědomí dá. Takže právě i ty afirmace si tam může dát na každý den třeba nějakou afirmaci. Když ví, že nevím, dneska mluvíme podcast, tak si tam můžu dát jako mám plno síly, víš, nebo jako něco. A stokrát si to řeknu ráno a mám úplně jako si řeknu tak a prostě to mám plno síly, tak to zvládnu. A na každý den si něco můžeš jako napsat, aby ti to jako
pušlo a přesně. aby ten den ti to jako jo. dodalo hezký. I když ty tomu vlastně ani nemusíš věřit ten den. Jo, přesně. A to je taky ono. Že prostě ta hlava, jako málo kdy tomu věří, protože ta hlava se nás začí vždycky kout, že v tom, co je pro ní známý a blízký. A někdy to může být prostě jako v totální toxicitě úplně. Mm-hmm. Že to je pro tebe to jako nejvíc jako přirozený a, a jako komfortní ta situace. Jo. A někdy ten komfort prostě neznamená, že je to pro tebe zdraví, že to správně, ať už je to prostě jako navenek, jako fyzicky nebo prostě mentálně, že jo. Takže tak a je to občas jako úplně painful, když si řekneš, když je člověk, který vlastně na to není zvyklý a který vlastně žije úplně v totálním jako takým mindsetu, že je úplně neschopný a že je odporný a že vůbec nic nedokáže a že si nezaslouží lásku a nemůže si ani sám sobě nic dovolit a tohleto a nejednou vlastně by měla říct, že a já se zasloužím. A já jsem ale absolutně nádherná, víš, nebo prostě jsem sexy a dokáže si prostě, já nevím, to. Tak to je takový cringe úplně vnitřní, jako pro tebe, jo. že prostě říkáš úplně, no to nevím, úplně se kroutíš prostě u toho. A to je přesně, mě hrozně pomohlo, no jako celkově prostě opakovat to. A to je úplně všude, jako v jakýkoliv aktivitě. Opakování jako matka moudrosti. Opakování matka moudrosti. No, takže tak, takže afirmace, to je úplně skvělá prostě forma a nástroj. Takže to spojit i s tím cílem jo. a spojit to i s tím psaním. Jo, jo, jo. A my nejsme prostě jako kámen, my jsme prostě jako my se neustále formujeme. A jakkoliv, prostě tělesně, vnitřně. A ty afirmace jsou super právě taková pomůcka k tomu. A je to dobrý si připomenout, že všecko se může změnit, pokud jako chceš. Takže... To je strašně hezký. Jo. Je to tak, je to zase asi jedna myšlenka od toho mít úplně jiný život. A ano. potom si úplně vždycky řekneš, a tak co děláš se, proč prostě nejseš tamhle někde, víš to, nebo tak. Ale to prostě potom ten proces zase, který si musíš jako uvědomit a přímo to, že prostě, že to není úplně. Je tak a teďka jsem se rozhodla, a teďka jsem na tom Bali. nebo tady už letíme, už jako. Už letíme, už tak to, že prostě nejsem tady, proč prostě, no. kvantový pole by mohlo být jako nějaký efekt. No. Takže já jsem jako úplně ztratila nitku, co jsem říkala. Co jsem kvantový říkala? Pole, že to není tak, že to jakoby tak, luskneš jo. a máš to, jo. ale v tu chvíli, když už seš teda jako rozhodnutý něco jako změnit, ano. takže to prostě není jako z jeden na den, že to jo. je proces, ale na jednu stranu ten proces jo. není jo. jako, že já se teďka rozhodnu, ale nic pro to nebudu dělat. Prostě když něco chci. Jo, a vesmír je teďka, tak slouží. Prej vesmír, já jsem tady, tak pojď ke mně. Otevřu dveře a budu tam mít obrovský hody a výbornou snídaní, skvělou zemkovou kávu. Prostě takhle to jako nefunguje. Partnera na celý život. No. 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 Jakoby. Jakoby. No, teď jsem se z toho celá taková to... Že to prostě není všechno jako jo, hned. Jo, přesně. Ale na druhou stranu to chce dělat malý krůčky. Za mě každý den. A já jsem tady v tom myšlení možná trošku jako chlap. Jakože jasně, stručně, výstižně, efektivně. Protože já sama bych nesnesla, kdybych já se nikam neposouvala. A to je možná i jakoby i moje jako zdřívíška, nedořešený věci, nevím co, nějaký bolísky, těžko říct. Ale já se chci prostě posouvat dál. A jo, nechci stát na místě. Což já někdy se hrozně zahltím, takže přesně jak se nezbláznit, mám diáře, mám kolem sebe milující lidi, mám různý jako věci, právě yoga. Po měsíci konečně jsem se dostala, je to strašně znát, když nejednou člověk si nejde čas sám na sebe. Že se tam klepalo celé tělo, říkám Ježíši. A máš super radost. Ale mám super jako energii, strašně mě to bavilo. A bylo to strašně jako fajn. A každý den si najít aspoň 3 minuty sám na sebe. 3 minuty. Aspoň 10 minut no, prostě. No. Ale i ty 3 minuty by stačily, jo? Jo. Jako vzít si diář a napsat si tam, jak se cítím, co jsem dneska zvládnul, afirmace, jakože jsem šikovnej, nebo jsem úspěšnej, dokáže za mě úplně jako každý. Jo. Ale my jsme k tomu nebyli jako vedený, takže pro někoho je to strašně jako divný něco takového dělat. Ale vlastně já podvědomě, ani mě k tomu nikdo neved, jako naši mě k tomu nevedli nikdo. A ten dolar, já už si píšu tím 5., 6. rokem, nevím. A obecně diáře už jako nějaký ten pátek. A tam už jsem si jako začala psát jako moje vize do budoucna. Jakože když jsem jako malá něco neměla, tak už jsem si tam psala, že bych teďka chtěla, já nevím, nějaký nový tričko. A byly to ty materiální věci. Jo. Ale pak tím, jak jsem s tím jakoby rostla a učila jsem se si to jako psát,
A mi se to pak jako fakt plnilo. Jakože jsem to jako měla. Mm-hmm. A pak jsem chtěla chodit do fitka a neměla jsem na trenéra. Tak jsem si tam psala, kolik musím mít směn, abych měla na... A tak jsem si to začala všechno plánovat. A začala jsem si uvědomovat, že to fakt jako funguje. Jo, fakt se to děje potom, je to krásné. Že prostě, když fakt každý den si sedneš k tomu kusu papíru s tím, s tou tuškou a věnuješ chvíli jako sobě a můžeš si to udělat hezký. Já si většinou pustím nějaký písničky, svíčku se zapálím, vodou tyčinku, jo, teďka se tam jako jedu své síta, rám se tam třeba pustím, to mám ráda teďka. Jo. A napíšu si to, tak pak, když se koukám zpětně do těch diářů, co jsem si psala, mi se všechno splnilo. Jo. To je super. A v tu chvíli to pro mě bylo úplně jako nepředstavitelné. Já jako si pamatuju, jak jsem si psala do diáře, že budu předávat jako hodnoty, které budou hodnotné pro druhý lidi a které budou jako pomáhat, byť i kdyby to pomohlo jednomu člověku, protože samozřejmě pro někoho to může být jenom nějaký tlachání a nemusí si vůbec uvědomovat tu hodnotu, protože ještě nebude v té fázi toho uvědomění, že jako... Nevím, žiju svůj život a můžu se za to sám. A jediný, kdo změní můj život, jsem já. A pokud ten člověk ještě je v té jako fázi toho, že svádím všechno na druhý, tak naše slova, co my tady říkáme, tomu, jakoby ten člověk nás jako neuslyší. Protože nejdřív ještě musí vyřešit něco dál a pak až by to jakoby pochopil, že s tím jde něco jako dělat. Ale že i kdyby to pomohlo tomu jednomu člověku, že to budu dělat. Jo, že může prostě. Že může a vlastně to dělám. Takže je to za mě úplně jako super. Jo. A taky jsem se mega bála. Víš, jakoby vůbec jako mluvit a nic jako říkat. Bych neřekla do tebe, že jo, teďka. No. Vůbec. Já nechci být vidět a nebudu to říkat já a nebudu nic a teďka dobrý den. No, trvňovat. Ty bobo, já tam pořád taky tak já přesně úplně tak jakože já tady nejsem. Jo. Že to jako moc lidí nevěděla, jsem hrozně introvert. Že vlastně... jsem vždycky byla takový ten člověk, co má jako jedno své besty, já jsem úplně taky v svém světě a je to úplně nejlepší a tohle. Ale zároveň já miluji lidi, já mám okolo strašně moc skvělých lidí a miluji s nimi trávit čas. Ale zároveň vím, že jsem spíš ten člověk, co je hodně jako, co hodně přemýšlí nad věcma. A tak, takže vlastně mluvit nebo vystupovat před lidma, nebo celkově, když jsem třeba začínala učit jogu, tak to pro mě bylo úplně extrém. Já jsem vůbec netušila, že to bude jako takový. Já jsem vždycky byla úplně rozdechávala a přitom se třeba těšíš na to. Já jsem byla na tvý první lekci, podle mě. Ježiši. Já jsem s tebou úplně takový to plný jsem, začátku. To bylo to, jak jsem vám řekla, taky ne, ještě neomujte. No, já jsem ono? Byla jsem na tu první, no. Miluju. Říkám, je to taková, no. Tak po té době se známe, ježiš, tak to je hustý. Míšo, ty logo. No. Úplně už tam na mě hodila takový jako klid a mír a lásku a vlastně od té doby jako jedině, kdy chodím na jogu, tak já chodím jenom za tebou a pak jsem byla na Helence. Jinak jako... To je nejvíc. Děkuju. Ale jakože vidíš sama, že to je všechno jako proces. Yeah. A já vlastně taky není, že já bych se sem jako sedla a byla už jako úplně v klidu a řekla si... Tak začínáme další epizodu. Ale jakože vnitřně jsem jakoby furt jako z toho jako ve stresu, že to pro mě, a asi vždycky to tak budu mít, že jako vždycky ten začátek pro mě bude takový jako náročnej. Že vstupuješ prostě do toho, že nevíš, jako co tam bude. Takže víš, že se to nahrává, že běží ten čas a to je podle mě jako úplně jiný stres. Takže tik tak, tik tak, prej, fu. Jo, kamera úplně vlasy. No, ty no, vlasy, no. Vlasy. No, taky taková maličkost prostě, přitom prostě jako to nejseš ty vlasy, víš, ale záleží ti na tom, protože no, jasně. Je to... Ale že i jako na tom vystupování, že někdo fakt je takovej, že mu to je jedno, že vystoupí a cítí se jako dobře. Jo. A já třeba ze začátku jako, nebo taky to je rituální afirmace, vlastně falosanto. Falosanto, tak hu, ale já můžu. Jo, že to taky jako není. Můžu jako... při mě. Jo. Ale jako jo, fakt tak jako, když jsem byla, tak jako furt mám takovej stažený žaludek, de facto celý včerejšek jako se fakt na to člověk jako připravuje. A jsem pak strašně i ráda, že to vypadá jako přirozeně, že to vypadá jako hezky, že je to hezky jako poslouchatelný, ale taky to není jen tak, že bych se jako řekla tak a všichni mě poslouchají. Není to zadarmo, to je přesně to, že prostě jinak by to dělal každý, že jo? Jinak každý by měl prostě jako... Já říkám, všechno, že jsem silovej, extrovertní introvert. Ano. Tak... Což samozřejmě neexistuje, ale já to o sobě říkám. Protože stydlivá jsem,
jsem extrovertní, což jako jsem, ale jsem i introvert. Já mám ráda čas na sebe, já mám ráda jenom jako, že když jsem sama se sebou, když jdu na procházku, když se jenom pouštím svíčku a poslouchám písničky a nejsem jako jenom taková extrovertní, že furt přijdu a jsem jenom ve společnosti Karpuka. Lidí a jo, Lexo! ale chybí mi to. Jako mám ráda tady ty jako vystoupení, ráda tancuju, je to můj živel, ale abych od rána do večera furt jako byla furt v hloučku obrovských lidí a byla jenom já středem pozornosti, z toho bych byla jako asi vyčerpaná, že jsem i ráda právě sama se sebou. Takže to taky jakoby jinak vypadá. Takže jsme hezky probrali jogu. No, přes hodinku si myslím tak. Tak přes hodinku, probrali jsme jogu, probrali jsme plánování a ještě jako poslední, co bych ještě chtěla trošičku, jako aby jsme se jen tak trošku jako prolítli kolem toho, tak jsou vděčnosti. Protože jsme měli manifestace a měli jsme ty afirmace a ještě jako by ty vděčnosti, že za co vlastně člověk může být jako vděčný a proč si to vlastně jako i psát. Jestli sama si třeba pocítila něco jako, že ti to něco dalo, nebo že ti to nějak jako zlepšilo, protože já se třeba píšu ty vděčnosti, protože mám někdy jako pocit, že nejsem vděčná vůbec jako za nic. A jakože, všechno hrozný. No, ale jakože přijde mi to strašně jako marnotrapný, chápeš? Já mám zdravou rodinu, já mám jako skvělý zázemí, já mám co jíst, já mám kde spát, já mám skvělý lidi kolem sebe, já si furt můžu dojít na kafe, já si furt můžu koupit nový tričko, já si furt můžu koupit nový boty. Já kdybych chtěla, tak si můžu koupit letenku, jako ne za 30 tisíc, ale nějakou jako basic a můžu někam odjet. No, a jakoby jsem zdravá, tak mi řekni, co já potřebuji víc. Ale ten tvůj, to už je tvoje rutina, takže potom je samozřejmě, jako vidíš spíš to, kam můžeš a spíš jako ten potenciál sobě a máš pocit, že prostě nejseš. A nebo i z toho okolí to furt, víš, posloucháme taky. Jakože nemám to Porsche, nemám to Ferrari, nemůžu být šťastný, nemám tohle. A všichni chtějí jakoby strašně víc, než za mě by si, jako to zní blbě, než by si zasloužili. Ale než je jim aktuálně jako hodno. Protože pokud člověk si nezačne jakoby nejdřív vážit sám sebe a toho svého vědomí, své lásky, svého zdraví, své energie, tak v životě jakoby nemůže být šťastný za materiální věci a věci kolem sebe. Ani mu to nepřichází, protože přesně, když to jako nemáš v sobě, tak to ani nevnímáš okolo sebe. Můžeš to mít, ale prostě nemůže být šťastná, protože máš pocit, že tu lásku ani nemáš. Když ji máš okolo sebe, všude prostě je okolo tebe, takže máš pocit, že si ji nezasloužíš, nebo že nejsi prostě enough, tak stejně ji nevidíš. To je strašně smutný, mě to hrozně jako dere srdce a hrozně mě to jakoby mrzí, že ty, když můžeš dávat hromadu lásky, tak stejně ji ne všichni můžou cítit a vnímat jí. A to je jedno, ať už se to týká ohledně zvířátek, ohledně nějakých environmentálních věcí, ohledně kamarádství, ohledně všeho. Lidi jsou někdy strašně jako slepí. A vlastně i to, když jsme se spolu začali bavit, tak jsem taky jakoby otevřela oči do těch jako dalších věcí. Jakože tím, že jsem žila ten fitness život, kde jsem měla maso 5x denně, ani mi to nechutnalo, neměla jsem použitelné tělo, sice jsem měla svaly nic, a pak najednou člověk jako vidí úplně jinou stránku toho, tak si začne uvědomovat úplně jiné hodnoty. Víš, že my se strašně jakoby zavíráme do té naší bubliny. A jasně, že žádný fitnessák ke mně nepřijde a neřekne mi, tyjo, tamhle je super lokální značka, která dělá nějaký veganský, prostě nebarvený, já nevím, věci na pleť a kosmetiku. Ne, budou prostě řešit to, v čem jako jsou, že jo. Jako fitnessáci nebudou řešit nějakou extra super barvu na tělo, protože to je prostě to závodní barva a ta má v sobě milion umělejch věcí, víš co, a jinak to udělat jako nejde. Ale jako tím, že já jsem člověk, který působí fakt jako v hodně jako vrstvách společnosti, ať už to jsou lidi, kteří mají sotva na nájem, ať už to jsou lidi, kteří mají jakoby fakt peníze a mají se dobře, ať už to jsou lidi, kteří jsou vegani, vegetariáni, kteří jedí maso furt, tak mám obrovský jakoby velký jako přehled nebo jako rozhled. No, a to je úžasný. Snažím se z toho brát co nejvíc a nedržet se jenom toho svého jednoho rybníčku a taky jakoby nejít, jakože já nevím, někdo nejí vůbec nic a jí jenom nespracované věci, tak já budu taky taková, ne. Já to budu vnímat tak, že jako chci to dělat i tak, aby to extra neubližovalo
jakoby okolí, mm-hmm. ale pokud mě něco jakoby chutná, tak budu dělat to, protože to chci dělat já. Ale třeba u toho fitka ty lidi to dělají z toho důvodu, že ty jsi zbaveny, nebo že se to prostě dělá, ale ne, že to tak jako má být. A je to jenom tím, že mají zavřený to pole působení a nepoznají vůbec ty další stránky. No, ty. Takový prostě zajímavý konec. A jsme to z toho bereš prostě všechno, co je pro tebe momentálně nejlepší, tak jak to jako vnímáš, že to pro tebe nejlepší, což je podle mě správně. Každopádně k těm vděčnostem, tak já myslím, že ti to prostě brání toho vyhoření. Že prostě jinak tak člověk by vyhořel úplně, kdyby si neuvědomoval prostě to, jako cestu ušel, co má okolo sebe a tohle to všecko. A já to třeba se snažím si psát za každým tím dnem, že já vlastně mám vždycky taky sloupeček. Mm-hmm. To ukázala vlastně, no. A na každý den vlastně, jako máš dolar prostě, tak jako bych nahoře měla vždycky otázku, nebo to mám ty tři afirmace. Mm-hmm. A pak tam mám otázku, co by udělalo dnešní den velkým. A vždycky je to prostě, to závisí od toho dne, že třeba teď můžeš jako nějaký pohovor, nebo to může být úplně nějaká maličko, třeba jenom, já nevím, tak mi se nenapadá, jo. Ale prostě, třeba prostě, co udělám dnešní den velkým, prostě udělám si třeba meal prep na zítra, na další den prostě, protože třeba to je můj velký cíl, abych prostě si stíhala vařit doma a dělat si to jídlo podle sebe a ne, že prostě se přijdu domů, budu úplně vyčerpaná a prostě akorát to zalomím a potom vlastně se zase není někde venku, což je prostě většinou moje taková rutina. Takže třeba tam bych si napsala prostě navařím si na další den a to bude prostě to udělat ten den velkým a potom prostě si to udělám, budu si jakože pěl, wow, jakože jo, že to udělá ten den velkým a už vím, že ten den prostě jako, že samozřejmě tam mělám prostě moment, který udělá ten den velkým a prostě absolutně nádherným. Ale můžu říct se na tu jednu věc a ježiš, jsem s tím nějak hnula teďka. To je dobrý. No přesně, takže to mě jako baví se tam právě napsat, že to může být třeba něco, co jako očekávám, že bude, že se stane. Že já už prostě se těším, že ten den bude prostě velký. Že to bude jako super. Takže si tam píšu právě ty afirmace, potom co budu dělat ten den velký. A ty tři, a to může být právě cokoliv. Třeba cítím tohle, vidím tamhle to, prostě potkám tohohle člověka. No třeba to může být i v tom, co udělat ten den velký. Že třeba potkám tamhle to, že třeba stihnu v práci, nebo prostě, nebo takhle, protože jsem to třeba dlouho neviděla. To je jedno. No a vlastně potom už tam mám ten den, takže tam prostě píšu třeba 6:50, jo, gomno, pak už to tam prostě je. A vlastně 6:50 je krizový čas. Jo. No, a pak prostě takový ty věci, co jsou prostě co neminout. A na konci toho dne tak mám vždycky jako 3 dny, co se dneska staly. Takový highlighty prostě, jak máš prostě highlighty toho dne, protože dneska tam je něco, co prostě ti tak jako utkví v paměti. Takže to se navíše a potom nějakou tu vděčnost za ten den. A tak, a to se mi líbí právě jako na začátek, se to napsat i na ten konec, že se to tak jako zreflektuješ, nebo jenom pro sebe. A tak, a to je podle mě super. Se to vždycky tak jako třeba zahájet a ukončit, jenom prostě jako maličku tou vděčností a podle mě ti to prostě mega jako zase nabije, že to je prostě takový to, že ty vogo, fakt hezký. Takže to máš každý den vlastně, si takhle píšeš tu vděčnost. Většinou, jako snažím, samozřejmě, prostě není, jsou dny, kdy prostě úplně ani na to nešáhnu a prostě úplně tam leží. Dneska vděčnost je vodka a ráno na příště. Dneska jsem nevděčná, to jsou prostě dneska pánové dámy, prostě nevděčná. A tak, ale snažím se každý den, ale ne vždycky to jde a to je taky v pohodě prostě, že někdy máš období, kdy to podle mě potřebuješ víc a někdy to prostě třeba nepotřebuješ vůbec, protože už to prostě jako žiješ, že prostě už máš takový. A nebo si to jenom říct, když si vemeš, tak my jsme řekli tolika vděčností za tenhle ten podcast, že vlastně už jsme to jako udělali, jo? Že to nemusí být jenom na papíře, ale že můžeš jako jít a nevím, říct, jo, já jsem vděčná, že jsme stihli dneska tramvaj. Jo. Na kterou jsme letěli jako život, aby jsme tady byli jako v pohodě. Jo. A že to jsou opravdu jako maličkosti, kterými bereme jako, že to je automatický, že prostě to je, že se nic vlastně neděje. Jo. Tak si uvědomovat to, že vlastně nic není automatický. Jako nic není přesně, jako. Přesně, to, že máš hlavu jako takhle, není automatický. Když mi takový. Samozřejmě, jako, nebo se vlastně nemusíš, jako už, když to vemeš jako hodně do hloubky, tak už i to, že se jako každý den ráno probudíš a že ti to tělo funguje, může za to být vděčný, protože
To už je sice jakoby na jiný podcast, trošičku jako taky jako jinom, už to trošičku spadává, ale my jako lidi nebo jako společnost má strašně za mě, nechci říct, nespožívat jsem jako špatný, ale má takový dogmatický přístup ke smrti a všichni se smrti strašně bojí. A to předávají na ty mladý lidi. A já když někomu řeknu, jak by se mi líbil pohřeb a kdybych chtěla bejt, tak to všichni na mě... nekonečný. Jako, no. A všichni na mě... No, všichni na mě... A proč to teďka řešíš, jako? A já říkám, protože to prostě přijde. A já nevím, kdy to přijde. Jo. Jakože samozřejmě nedělám nic pro to, aby to přišlo co nejdřív, jo, to ne. Tak už by to chtělo. Tak už končíme. To ne, ale... víš, že jako se na to jako připravit. Protože ty, když budeš vědomý toho, že ten život končí a že tady nejseš furt, tak jedině v ten moment seš schopen žít naplno. Jo. Přece v tu chvíli, když já si budu myslet, hustý, že budu žít jako do nekonečna, tak na sebe budu jakoby s prominutím srát. Já nebudu žít kvalitní život, protože si řeknu, já to udělám za rok. Já budu problémy řešit za 3 roky, za 4 roky. A když si uvědomím, že já nevím, jak dlouho tady ještě budu, a jak dlouhý je ten můj čas tady na tom světě, tak každý jeden den se budu snažit vytvářet nějaký hodnoty přece. Jo. A nebudu jako každý den jenom vytvářet jako výmluvy do toho, že já vlastně nemůžu nic dělat, protože... Proto je to za mě uvědomění té smrti jako fakt sakra důležitý pro jako mladý lidi. Že jako my si furt říkáme, my máme hromadu času, anebo i doma mi to říkají, zatím studuj, máš hromadu času, nepotřebuješ něco vytvářet. Jo, a já... on to takhle uteče, strašně rychle. A já říkám, já nemám hromadu času. Jo. Já mezi tím, než to udělám, tak já už se tady ale jako něco buduju. Jako. Ať už to byly ty klienti, nebo ať už se tady buduju svůj tenec myšlenek a posouvám to jako dál. Jo, a samotný prostě ti to jako inspiruje, že jo? A prostě nacházíš nový nápady a věci, jak si ten život jako si užít víc. A tak, jinak právě vyloze, jak mám šavasánu, on je to corpse pose, jakože pozice mrtvoly. Já vím. A je to právě, já to většinou na těch lekcích neříkám, protože mi to taky přijde taky trochu morbidní, že nebudu říkat jako, pojďte do pozice mrtvoly. Kdybyste tohle... nevěděli, co to je, lehnete si na záda, jo. Jako se vykydnete a jste vykydnutý. Jo? A ležíte a relaxujete. A neděláte vůbec nic právě a jenom absolutně uvolníte celé to tělo. Ale mi to přijde jako celkově jako ta jogová praxe, takové alegorie krásné jako na život, jako částečně, že prostě i ten pozdravě slunce a všechno. Takže v jedné knížce, co mám, tak mi se moc líbí, že mi tam ukazují, že vlastně každý ten pohyb, který tam máme, tak vlastně jako symbolizuje nebo připomíná takový ty, když jsi jako miminka, tak jak se vlastně jako učíš jako chodit, potom vstáváš a tohle, že vlastně nejdřív, že jo. Na 4. Když se vyhlavou nahoru, tak prostě děti chodí jako takhle, potom prostě se odtlačují, že než jako se postaví, tak chodí vlastně v sobě hlavou dolů, že jo? A potom až vlastně se jako, že v té tadásání už prostě jako stojí a tohleto. A vlastně, a potom ta flow, ta vinyasa, co tam potom jako následuje, tak mi připomíná, že fakt jako je to taky, že máš tam ty bojovníky, prostě s čím bojíš, za co bojíš, co to pro tebe znamená. Víš, že je to takový, jako, to strašně že můžeš to se s tím jako různě hrát, s tím, co to, jak to zrovna jako si jako vyobrazíš tu lekci, ale mám pocit, že i celkově někdy ty pozice tak prostě mají nějaký podle mě příběh, jako zase bojíš, nemůže to, že si vždycky každý ten lektor, tak to může se jako tam z toho vzít to, co momentálně jako cítíš, že je takový, nevím, ale že je taková krásná alegorie na ten život a na konci máš právě tu šavásanu, jako tu pozici, tu mrtvou, že už jsi prostě v té zemi, že už jsi prostě jako spojená úplně. To je vlastně, ale to je úplně jako wow. Jakože fakt, když si to člověk takhle řekne, tak vlastně v té jogové praxi, když vy tam jakože jste na těch podložkách, tak je to vlastně takový jakoby zrychlený koloběh toho života, když ty se jakoby narodíš a pak na konci jakoby zemřeš a jdeš do toho jako klidu svýho. Jo. Protože jakoby na té podložce za mě, na tom konci, ten svůj klid jako nacházíš. Ty vlastně si srovnáváš myšlenky. Jo. A nikdy mi to tak jako nedošlo, ale je to úplně tak. Je to krásně, dovolí si být jako nad tím a fakt jako se nestotožně s těma myšlenkama, nebo s těma pocitama, nebo tohle. Ale vnímáš je, prostě můžeš je cítit, ale nechytáš si jich prostě extrémně a to je jako v tom
tom jako krásný, že si jako když být nad tím a právě podle mě ten klid, který právě jako člověk cítí ty šabásání, mm-hmm. jako když fakt jako si dokáže prožít. Takže je to třeba jako i ten stav. Ten posmrtnej klid, který pak posmrtnej klid, nebo to osvícení, nebo jako tak, mm-hmm. že tam vlastně jako vnímáš jako nějaký napojení na ten zdroj třeba, nebo takhle, což je hrozně hezký. Což samozřejmě nechceme jako by říct, aby si někdo nemyslel, že se jako lehnete do šavásány a řeknete si jako... Teď jsem umřel. To jako by ne, ale že hledáte ten jako vnitřní klid a lásku k sobě jako samýmu, že fakt v tu chvíli jenom jako ležíte a nemáte myšlenky. Protože já říkám, já mám furt myšlenky. Já i spím, mám pocit a furt jako mi jede hlava. Jo, to je normální. Ale taky se mi stalo minule, jak jsem právě ležela, jak jsem si tak jako... Chrupla. Jsem si tak jako chrupla, tak jako spokojeně jako oddychla. A to fakt byla normálně chvíle, kdy já jsem prostě jako byla jenom tady a teď. A něco prostě hezkýho mi tak jako proletělo. A já jsem tak jako nahlas vydala takový, jakoby... takový zvuk. Říkám, no ty krásy, tak jako... ale... Je to strašně jako zajímavý, no, že my furt nad něčem vlastně přemýšlíme a na té podložce se učíme to všechno kontrolovat, zbrzdit a tím se vlastně učíme celkově, jak se v tomhle světě zbláznit. Jak se to zbláznit. To mě to jako úplně skvělé. A samozřejmě je to právě hodně taková utlumovací jako nástroj, že podle mě ještě takový dodatek k tomu, jak se jako nezblázní nebo takhle a dovolit se právě jako prožít ty emoce úplně naplno, tak je si najít ještě nějakou aktivitu, kde právě to můžeš všechno vypít. A tohle to a fakt jako dovolit si být naštvaná, agresivní. Do polštáře. Do polštáře, třeba minimálně, no prostě úplně, nebo právě smyslná hrozně, nebo tohle, že vlastně ta jako jogová praxe jako taková na mě působí hodně maskulině, že máš to hodně jako, spíš jako symetricky samozřejmě, to flow je takový to příjemný, ale vlastně hodně se tam učíš jako pracovávat ty emoce a tak jako je nechat plynout, ale potom je hrozně důležitý si dovolit prostě zařvat. A nebo prostě, samozřejmě, vydechnout si na podložce, zameditovat si, vypsat se z toho, tak je absolutně skvělý, ale podle mě je strašně zdravý a krásný, že člověk umí, protože to taky k tomu nejsou úplně podporovaný, že prostě úplně co bolíš, co řveš prostě, nebo když někdo je, jako, že více jako projeví, nebo tak úplně, a co si myslíš, že je prostě, víš, nebo takovýhle ty jako věci. A já jsem to třeba taky neuměla. A podle mě se to furt jako učím. A je to taky nějaký proces. Ale tak jak tomu jako nezbláznit se, tak je dovolit se jako pouštět tu páru. Že samozřejmě prostě jako dovolit se napojit, ale upustit to prostě tím, jako takým tím víc zvířecím způsobem. Tak je pro mě úplně super nástroj. Takže zase tak jako, kdybych to řekla zase trošku jinak. Řekni, ale vlastně jo, tak, jak jsi to řekla ty, nebrat jogu jenom jako jediný střed vesmíru, že člověk, když se chce vrátit sám k sobě, že musí dělat jenom jogu a jenom meditovat a já nevím, co všechno, ale dělat to, poznat sám sebe, vracet se sám jako k sobě na té podložce, ale do toho i vlastně jako žít a rozvíjet se, já nevím, a v tanci, ve sportech, ve všem, že to není o tom, že 24/7 my jenom budeme sedět a meditovat a vracet se k sobě a mluvit v obozích. A bude to celá moje personality a tohle, což není, to ne, nebude. Ale najít si třeba tu hodinku, pokud máte na tu praxi v té józe, najít se, jako srovnat si myšlenky, vrátit se sám do sebe, ale pak i rozvíjet tu smyslnost, tu výbušnost, tu živost. Ten život, protože nejsme prostě jenom jako... Takže spirituální tělo, my jsme i emoční, máme tohoto všechno a to je potřeba... Prostě to charisma. Ano, ego a to je potřeba se prostě taky starat a dát tomu ten prostor a prostě si pak jako někdy vyřvat, pořádně se zabrečet, já nevím, prostě cokoliv, pokud někdo prostě nevím, proč je v pohodě. Ale přijde mi to super. Pokud někdo nevrčí, tak brečet budete. Brečet budete, já mám důvod. No to je taky takový, co řveš? Nebudeš nebo ti dám důvod. A jo, no to... No, takže to jsou tak poslední témata. To jsou takový, no, takový trošičku klasický rodičovský... Český naše. Český klasiky, no. Ještě nemáš důvod, proč bys brečel, nebo já ti ho k tomu dám a plesk. Jo, přesně. No a potom vlastně máme sobě takových potlačených věcí, ani nevíme, že třeba, že nás to jako provází a stresuje a tohle tam. A na té józe je taky prostor, prostě si to jako nějak prožít, protože určitě. Najednou ti tam jako přijde nějaká ta myšlenka třeba.
A máš tam ten safe space na to si to vlastně jako vychutnat, tu emoci. Vychutnáš si emoci, nějaký krkolomný pozici, výlev, tady žilka všude. Úplně. A pokračuješ. Bojovnících, no pozici dítěte. A já jsem vlastně byla dítě a vlastně to dětství bylo takový, a vlastně ti to jako pustí něco, nebo já nevím, může to být úplně cokoliv. No, teďka jsem se do toho zamotala. Prostě, ne, no, chápu. Že prostě podle krásy, že každý si tu praxi může interpretovat podle toho, jak to vlastně momentálně v tom životě jako cítí. A může mu to prostě jako připomenout něco. Jo. A zahojit to něco. A vlastně několikrát jsem jako zažila během lekce, nebo i po lekci, že prostě pošává se, že tam někdo rozplakal. A nebylo to tím, že bych tam prostě jako běžela, úplně bych tam jako že se kýroval, nebo tak, že by to bylo takový. To ale přijde samovolně. To přijde samo. Že vlastně tam máš ten prostor na to si. Tam vlastně neustále jako dýcháš. A i ten dech je podle mě jako hodně velký takovej. Je to taky hodně emoční, že to i hodně uvolňuje. Jo, pomůže ti to uvolnit. Ty tvé vnitřní prostě jakože stresy. My jsme hodně taky furt zamknutý. Tím, jak to rozdecháš a všechno, tak pak máš tendenci hrozně jako držet ty své emoce, které máš. Přesně. A pokud někdo se fakt cítí blbě, což já už jsem taky takhle párkrát byla, když jsem přišla, že jo, a byla jsem třeba ubrčená, že jo, v té jogovně a prostě seš tam. A ani ti to nevadí v tu chvíli, protože máš kolem sebe ty lidi, u kterých ti to není blbý. Jo. Protože prostě oni jako Je to přesně tak, no. Taková a taky věřím, že prostě máš to v těle různě ty emoce jako za posekaný právě jako v těch slovech, který se napínají, když jsi v tom stresu. Jo. A je to podle mě jako já právě nejsem jako vědec, nebo byla vědec, tak by to podle mě třeba dokázal vysvětlit líp, nebo prostě jako, že se v té anatomii nějak nevyznám, ale dává mi to smysl, že a hlavně to je jistý praxe, nejde jenom o to mít ten papír na to, ale to prostě mít ten papír, ale pokud máš tu praxi v tom, tak je logický, když člověk cítí nějakou úzkost nebo má špatně, tak automaticky se prostě trošičku jakoby hrbí. Jo, schováváš se. Schovává se, nevěří si. Pak když už je to lepší, tak člověk jde nahoru a má hlavu nahoru. Jo, přesně, je to tak. Taky to vnímám, když já s někým komunikuju a ten člověk mi tolik nekouká do očí, ale něco mi řekne a pak prostě takhle jako uhybá očima, něco řekne. Teďka se tak jako různě kouká, tohle je cítit, že je nervózní. A poznáš to na tom člověku. A nebo když se hodně kouká prostě jako směrem, jako co tam vykoukám, nějaký kabely tady máme, to je hezký, jo. Ale když prostě se pak koukáš nahoru, tak tam dáváš spíš to, že si věříš tomu, co vlastně jako říkáš. A někdo si vlastně třeba věří tomu, co říká, ale nevěří sobě, ale tím pádem ty nevěříš ani tomu člověku, ani tomu, co říká. Proto je strašně pak důležitý na tom všem jako pracovat a zase se pak vrátíme jako k nám. Mega. Samým. Mega. Je to hustý. To tělo prostě je extrémně inteligentní a neustále s tebou komunikuje. A ty si můžeš připadat, že jsi úplně jako, že jsi jako v pohodě. Nebo říkáš, já ti řeknu, že jsem hrozně v pohodě, víš, ty se mě zeptáš, jak se mám, já ti řeknu, že jsem v pohodě. A přitom jsem jako úplně, jako takhle, víš, jako tady úplně sedím. Nebo jako tohleto. A to by jasný, že nejsem v pohodě. A je to prostě na tom těle, protože to prostě neoklameš nikdy a ono v sobě prostě má tu paměť a víko, jak se zrovna chovat. Je to tak. A hlavně člověk ani nikdy neoklame sám sebe. Spousta lidí si to ještě myslí, ale pokud nejsme v pohodě, ale furt si budeme říkat, že v pohodě jsme, tak nám přijdou nějaký zdravotní komplikace, přijdou nám do života situace, které nás srazí na dno a my na tom dni si přiznáme, OK, nejsem v pohodě, mám nějaký problém a pokud ho nezačnu řešit, tak to bude furt dokola. Jo. Takže to byla taková myšlenka, aby jsme si shrnuli na závěr, co jsme všechno teda probrali. Probrali jsme benefity, který vlastně má yoga, že to není jenom nějaké cvičení na podložce, ale že to má vlastně mnohem širší záměr, že na té podložce máš vlastně klid, že se tam učíš poznávat sám sebe, že tam na sebe máš ten prostor. Přesně. Ohledně plánování, jak se nezbláznit tady v tom světě, že je super si to psát, že je super vypsat se z emocí, napsat si cíle, ať už to jsou materiální, že chceš auto, ale i to spojit s nějakou hlubší emocí. Jo, co jako, chceš vyzařovat. Přesně, co chceš vyzařovat, jako vy, teď to neřeknu, vyzařovat. Vyžadovat. Vyzařovat. Vyžadovat a vyzařovat, tak. A nelpět jenom na těch materiálních věcech, ale právě vážit se těch maličkostí a s tím už se pojí to naše poslední téma a to byly ty vděčnosti. Vážit si to, že tady jsme a uvědomovat si, že ten život nemáme někde až tam do aleluja, ale že my vlastně nevíme, jak dlouho tady jsme.
Jo, přesně. A že ten život je náš. A že to není prostě, že nemusí, že abych byla šťastná, tak nemusím se snažit žít jako život někoho, kdo je na sociálních sítích tam někde prostě třeba na tom Bali nebo takhle, nebo že má tady ty cíle a tamhle ty cíle a proto je šťastný a proto si blablabla. Že si prostě uvědomit, že ten život je tvůj, aby si osmo žili a tvořit se prostě podle sebe a nesnažit se být někdo jiný, jenom protože mám pocit, že je lepší než já nebo takhle. Nebo že ten jeho život je šťastný, nebo já nevím, blablabla. Prostě měl si ten svůj život. Jako ten svůj, můj život a neporovnávat ho s nikým okolo. Úplně mám tady z toho našeho povídání strašnou radost. Mi přijde, že se mi jako zvedla tepovka, nebo úplně nevím. A mám strašnou jakoby chuť, strašně, já nevím, jakože něco hrozně ještě víc jako tvořit, nebo úplně jít na nějaký kluziště a rozkluznout se po celém tom ledu a úplně dát tu jako radost, jako nebo asi bych se tam rozplácla hnedka, ale to nevadí, ale jakože ta radost, jakoby, která teďka ve mně je a taková ta jako láska, ta předaná, tak úplně z toho mám jakoby mega, mega radost. Přesně, to je hezky potřeba. Že víš, že to je tam venku ten život. Prostě, že není jako... Že není tady ve studiu, ale je tam venku. Jo, ale tak jako žijeme tady, já jsem, ale prostě, že je tvůj a že je prostě tady v tom světě, že není online nebo nikde. Super. Je. Tak já to bylo to všecku. Strašně super. A mám z toho strašnou radost, úplně to ještě budu dlouho střebávat ty emoce. Jsem zvědavá, co na to řeknou naši posluchači. No, jaký téma je třeba bude víc zajímat, což já bych třeba ještě ráda něco rozebrala, protože toho je opravdu hodně. Opravdu hodně. No takže jo. Ještě děkuju moc, že jsi si našla čas, že jsi si našla prostor na to, aby jsme tady spolu byli, protože je to někdy hrozně náročný, no aby jsme si ten společný čas našli. Takže teďka bych chtěla moc všem poděkovat za to, že jste nás poslouchali. Evičce za to, že tady za mnou přišla. Já děkuji za pozvání. Že jsme spolu mohli namaste. Že jsme spolu mohli takhle strávit krásný dopoledne, protože my jsme spolu vlastně ráno byli na józe a teďka jsme jeli rovnou natáčet. Takže jsme si užili takovej náš den. Moc vám děkujeme a budeme se na vás těšit zase třeba někdy příště a jsme zvědavé na to, co nám napíšete dolů do popisku, co se vám líbilo, nebo popřípadě, co byste chtěli od nás slyšet příště. Mějte se hezky a slyšíme se příště u dalšího Tance myšlenek.